Monkey. Beat of the week. Mega moc jednotek. Je to tady. What the f***? Aha. Ahoj, hrdě. Ahoj. Ahoj. Měj se. Tvoje máma. To je to nejlepší, ne? To je to úplně to samé. Já jsem udělal úplně to samé. Tvoje máma. Máma. To říkal, já ho mám mutli, jo, Míško. Aha, ty veršíky jsou stěkelná. Kej, zdrhám se slepicí v pytli. Kej, to se hraje docela dobře. S tímhle bych neměl mít žádný problém. Ok, možná trošičku malý problém to bude. Jo, jsem tam. Krása, ty vole, Vojta sem se nedostane. Ani za hodinu. Ta, taková. Smůla. Ne, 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 ne. Kurva. Takže na tohle volný místo. Na tohle volný místo a běže. Kur! Já mám na ty trampolní m***, OK? Takhle jsem si to... Pak čomp! OK, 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 OK. Jedna, dva, tři... OK, po třech vteřinách. Jedna, dva, tři... Já jsem normální genius! Tak seš tak ty vole s***a zasraná smradlavá ryba! Ještě se dostala čímem, tak to mám prost, no. Wow, tebe zabije i ryba! Ach můj bože. Ale tak já do toho tolik nevidím, no. Ty ryby jsou normální zvířata. Strašně denk. Hovno, jsem u tebe, dědo. Jo, tu máš, Vojto. Tu máš, ty sráči. Teď jsem tady já. Ne! Žiju k tomu, aby se schovali před atomovou apokalypsou. Tak běž do prdele, poser mi v obě oči, ty ků... Dobrý, já se musím soustředit chvilku, já... Tady tahle dráha, pokud člověk to vnímá, tak nejde to... Teda, že bych běžel až moc rychle, to se může stát, že ty dveře se včas neotevřou. Otevři, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Musím jít z kraje, tak, pěkně. Steam je dobrý, lajkuju. Protože ti to píšu každý večer, každý druhý den tě prosím audio na Facebooka. Tak poslouchej, ty zakrsla! Můžeš tě nechat se soustředit, a právě si mě stál jednu minutu, ty vole. Kurva, teď jsem nasraný a musím od znova do pí... Ok, tady tahle zeď byla můj největší kryptonit, ale kouknul jsem se na speedrun, takže znám pár zkratek, který se tady dají dělat. Je to velice užitečný, ty nové informace, co znám. Prakticky to funguje tak, že skočím sem a odsaď skočím sem. A nemusím řešit nic kolem toho. A odsaď úplně krásně se dostanu na tuhle platformu. A teďka vím, že to musím udělat během toho, co tam je momentum. A pak se propadnu tou s***nou dírou, vole. OK, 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 tak jdem to udělat správně. Alt F4 speedrun. OK,
No to vypadá úplně v pohodě. To byl si správný timing. Dobře. Oh shit, tref to, tref to. Ne! Ne, ty skupný bažante! To jsi mi neudělal! Normálně sundej ten pytel ze zad a dupni na něj, ty vole! Okej, okay, ten balon tam... Polip mi prdel, ty vole, běž do ha... Tref to. Nice! Ty p***a těch saveů mám, hej to už, hej, my jsme v cílový rovince lidi. Dívejte se, kolik tady mám nastakovaných těch saveů. Dívejte se do p***y na to. Je možný, abych byl tak špatný, abych to posral se všema těmahle savema. Prostě není. Já z mýho pohledu budu šampion. Pěkně jsi to uložil, ježišmarja, lidi pořád nechápou. Lidi pořád nechápou, jaký jsem genius. Můj level inteligence je tak vysoko, že pořád se najdou lidi, kteří tomu nerozumí. Pavle, proč jsi nevzal save, když máš to savenutý doslova ob 10 vteřin dál? Proč jsi nevzal ten save, když si je můžeš nahromadit a využít ten save, který máš starý 10 vteřin? Já jsem umřel už 10krát a ani jsem se pořád nekouknul na začátek té hry, protože jsem fucking genius. Pochop to. Dívej se na to bohatství. To je celý moje. Akorát musím dát bacha na ty... ...na ty padající... Okej, musím trošičku... Ne! Ne! Ne ty... Ale proč? Proč se mi vzali všechny naraz? Lidi pořád nechápu, jaký jsem genius. Tak dívejte se, teďka mám tady safe nahoře, mám tady dva. Použiju z toho... Použiju z toho oba. OK. Yes! OK, běžím. OK. Zpátky skáču. OK. Okej. Jo! Pane bože, yes! Vopi to s k***y kuře! Pomiluj ho tvrdě! Pane bože, feels good, man. Konečně jsem safe. Je to za mnou. Nemůžu uvěřit. Fuck.